Jak jsme před 14 dny slíbili, tak plníme. Mohelnické děti poprvé odjeli na lyžařský výcvik na chatě v Karlově v sobotu 14. ledna. Byly to děti ze 7. tříd první základní školy na Masarykově ulici. Školy, která má největší zásluhy na tom, že chata v Karlově již slouží pro děti nejen mohelnických, ale i okolních škol. S kamerou jsme byli při jejich odjezdu do své základní školy na Masarykově ulici. V té době ještě mnoho sněhu nebylo a zpráva z Karlova a jeho okolí hlásila 35 cm sněhu. Dětem jsme při odjezdu popřáli šťastný dojezd na místo lyžařského výcviku a těšili se na naši návštěvu, kterou jsme hodlali uskutečnit někdy v polovině jejich pobytu na této chatě, abychom se na vlastní oči přesvědčili, jak se zde zabydleli a jak jim jde lyžování. Ve středu 18. ledna jsme nasedli do favoritu, který řídil k veliké radosti hlavně našeho kameramana, zkušený šofér, a to přímo starosta města inženýr Ladislav Kavřík. Ten samozřejmě se chtěl přesvědčit rovněž na vlastní oči, jak se dětem na chatě v Karlově líbí. Chata je v majetku města a město na celkovou generální rekonstrukci vynaložilo značné finanční prostředky, aby chata byla taková, jaká dnes je. Přijeli jsme právě v době, kdy děti byly posnídany a chystali se na lyžařský výcvik. Přímo na místě činu jsme se dětí zeptali, jak se jim na chatě líbí. Ahoj holky, jsme tady v Karlově za váma s Mohelnickou televizí. Jak se vám tady líbí? A hlavně staré z té školy a staré třídy. Tak jsme ze třídy 7. A z první základní školy Masarykova 4. No, líbí se nám to tady hodně. Jaký máte dneský program třeba? Dnes půjdeme na běžky, na sjezdovky. Večer diskotéka. Jsme na pokoji číslo 8, jsou tady 4 kavalce, 4 lůžka pěkně ustlány a 4 děvčata. Nachystání už na lyžařský výcvik, tak se nám představí. Eva Pešová. Olga Vítková. Petra Šafářová. Martina Janečková. Takže 4 děvčata, chtěl bych se vás zeptat, jak se vám tady líbí na této chatě? No, je tady hezký, sníh je boží. Boží sníh, to znamená, že je hodně? No, je hodně a se musíme propadat. No, my když jsme sem jeli, tak jsme taky se propadali, museli jsme dokonce ždouchat. Teď ještě, už jste měli nějaký úraz? No, jedna holka taková malá, ona mě vyvrknutý kotník. A jak jste spokojeni tady třeba, je tady zima, teplo, nebo jak to tady vypadá po stránce komfortu? To je zřejmě horko. Horko je tady. No jo, když je, ale venku je ale zima, venku je něco pod nulou. Potom jsem se chtěl zeptat, co stravování, obědy, co jste měli dneska na snídaní? Dneska měli chleby, já nevím, s čím to bylo, s nějakou pomazánkou. A chutnalo vám to? Z podkroví, kde byly samá děvčata, jsme sešli dolů do přízemí a zde vidíme zase samé chlapce, tak mohli byste se nám představit z té třídy? Ze 7. B. A jmenuješ se? Honza Jefnek. Já jsem taky ze 7. B a jmenuji se Večeř Pavel. Takže tady jste se představili aspoň dva, je vás tady, kolik vás tady vlastně je na tom pokoji? 8. A teď se vás zeptám takovou otázku, děvčata jsme se ptali, jak se vám tady líbí, jste spokojení, vydrželi byste tady díl než týden na tom výcviku? No. Ona říkáš to moc přesvědčivě, určitě nebo možná? Určitě. A ty taky? Taky. Taky. A kdy dnesky, jaký máte dnesky program, kdy budete lyžovat? No, kolem 10. Kolem 10. hodiny. Kolem 10. A jak dlouho budete lyžovat? Do 12. Potom bude oběd a po obědě budete spinkat, nebo co budete dělat? No, to máme polední klid a od 14:45 se jde zas lyžovat. A do kolika ti hodin? No, tak většinou tak do 5:30. A potom už bude samozřejmě. Už jsme na večeři a už jsme tady po pokoji, díváme se kolikrát třeba na televizu, hrajeme hry a takový. A kdy máte večerku, kdy chodíte spát? 9. 9, Takže dobře, takže my se s váma loučíme a bude vás čekat před chatou, kde nám předvedete něco, co jste se už naučili od, vlastně jste tu od soboty, že? No. Tak co jste se od té soboty naučili? A už je tady naše rovna, naše výběr.
slovaři pijou na pivo. Popoly spí, šmula se poli, jako štíci. Žíma, žíma, na druhou se, jiná, který má na druhou se. Je 2. března 1995 a my se s naší kamerou nalézáme v tělocvičně první základní školy Masarykovy v Mohelnici. A co se zde děje? Koná se zde soutěž v silovém trojboji žáků této školy a tento silový trojboj se skládá z trojskoku, se šplhu a ze zdvihu na hrazdě. Jak to všechno dopadne, si musíme ještě chviličku počkat a samozřejmě vám přineseme výsledky. Ovšem soutěžení nebylo jen záležitostí dětí. Samozřejmě nad regulérností a průběhem celé soutěže bděli učitelé, kteří se tentokrát vžili do rolí rozhodčích. Jmenovitě to byl pan Horký Milan, pan Milan Gazda a u počítače pan Faltýnek Zdeněk. Poděkování organizátorům patří samozřejmě také sponzorům, jmenovitě firmám Meridian, textilnímu zboží Věry Berkové, Mirkasu za dodání cen pro nejlepší závodníky a firmě Quattro za občerstvení pro všechny zúčastněné.